Tenisovým svátkem v Lázních Bělohradě byl 50. ročník tenisového turnaje Memoriálu Luďka Kučery. Ten proběhl ve dnech 18. až 20. července v bělohradské Bažantnici. Účast v exibičním utkání přislíbila i 26. nejlepší hráčka světa Karolína Muchová. Já jsem tady poprvé, líbí se mi tady moc, vyšlo počasí, je tady dost lidí, takže se těším na tu exibici a jídlo je tady dobrý, takže celkově je to takový pozitivní. A jakou máte strategii? No tak nad tím jsem ještě úplně nepřemýšlela, uvidíme, jak to bude vypadat a spíš si tak zahrát, sranda, a aby jsme pobavili diváky. Více o historii tohoto turnaje nám pověděl starosta lázeňského města Pavel Šuber. Memoriál Luďka Kučery má letos teda 50. ročník, vznikl na památku bělohradského tenisty Luďka Kučery, který tragicky zahynul, a pořádá se od roku 1971. Vlastně hraje se bez přerušení a letos sem byli pozváni všichni vítězové a vlastně je to taková oslava tenisu tady v krásném areálu Bažantnice. Mimochodem, za první republiky v tomto areálu třeba trénoval mistr světa Karel Koželuch a jezdila sem řada sportovních i osobností z kulturního života, kteří zde hrávali tenis, ať už to byli Sparťané, třeba Josef Maleček, hokejista, fotbalista, Peše Káďa, jezdil sem také Vlasta Burian, hrával tady tenis Emil Vachek, spisovatel, takže mi to připomíná trošku tu atmosféru té první republiky. Slavnostního zahájení, které začalo něco málo po 17:30, se kromě starosty a pořadatelů zúčastnil i wimbledonský šampion a jeden z nejslavnějších českých hráčů historie Jan Kodeš. Poté se slova ujal Eduard Čeliš a pozval na kurz vítěze předešlých ročníků. Po slavnostním zahájení měla začít exibice Karolíny Muchové. Příroda ale měla jiné záměry a exibici doslova spláchla. Diváci, kteří se na utkání těšili, se museli spokojit s autogramiádou a improvizovaným rozhovorem. Z Bělohrady. Kolikrát jste tady byl, jak vnímáte město, jak vnímáte Karolínu, to by mě zajímalo. Je to hrozný, ale já jsem tady poprvé, když jsem tady nikdy nebyl. A Jirkovi Kučerovi jsem sliboval, že sem přijedu už před 50 lety. 50 let mu to slibuju, protože to nikdy nešlo, protože vždycky jsem byl Wimbledonu nebo Lichtenštejnu. Takže to poprvé vlastně po té dlouhé době a vlastně to koliduje zároveň dneska s mým 50-letým výročím, že před 50 lety jsem vyhrál v Roland Garros v roce 1970. Moc děkujeme, Karolíno, děkujeme, že jste přišli. Přijďte ještě na koncert Honzy Kalouska a budeme se těšit zase při nějaké příležitosti. Samozřejmě jeste, pijte, horujte. Tenisti v rámci memoriálu bojujte, ať zítra vidíme, pozítří vidíme skvělý zápasy. A buďte s námi. Mějte se moc hezký večer.